Krutosť. Co je to vlastne krutosť? Co je ve skutečném světě krutost? Kdybychom si představili krutost v říše zvířat, tak ji nenajdeme. Je to kloběh života. Jen lidé vynalezli slovo krutost. Proč jsem jediný, komu to dochází? Toto se mi honilo hlavou, když mě policejní eskorta převážela dodávku do věznice. Seděl jsem uprostřed. Sledoval jsem krajinu, která probíhala kolem. Poslouchal puštěné rádio a na nic nemyslel. A cože se vlastně stalo? Co jsem provedl, že směřuji na tak strašné místo? Povím vám, co jsem udělal tak strašného, že jdu do basy. Takže, když tohle posloucháte, dali jste mi svolení vyprávět dle vlastního uvážení. Takže začneme od úplného začátku. Narodil jsem se v roce 1998 v brněnské nemocnici. Moji rodiče byli tak šťastní, když jsem se narodil. Vyrůstal jsem jako jedináček. Podle mě se dětství vyvíjelo špatně. Jak už to bývá, byl jsem často šikanovaný. Slabším kusům ze stáda není dáno přežít. V mém případě alespoň ne úplně. Přestože jsem prosil dospělé, aby se za mě postavili, že mi ubližují, nikdy nic neudělali. Moje matka mi řekla, že je mám ignorovat. Že je to omrzí a sami přestanou. Největší hloupost, kterou mi kdy řekla. Učitelka jim nemohla nic říct, protože by to stejně nic nezměnilo. Později mi diagnostikovali ADHD. Když se zamyslím, už si ani nepamatuji, jak jsem tuto informaci zpracoval. Dělal jsem si ze všeho srandu a neohlížel se na následky. Takže, když máte ADHD, nikdo vám nebude věřit. Když budete tvrdit, že on si začal a že jste neměl žádný důvod se prát. Uběhlo pár let a moje rodiče se rozvedli. Nedával jsem si to za vinu. Často jsem poslouchal, jak se hádají. Ať už to bylo o mně, o školu, nebo o byt, či věci v něm. Když mi bylo 10 let, dostal jsem k narozeninám svůj první MP3 přehrávač a sluchátka. Takto jsem měl alespoň možnost uniknout posměškům a proukacím ve škole. Byl jsem jim jen pro smích. Když mi bylo 13, objevil jsem svůj talent umělce. Tak jsem se začal věnovat kreslení. Všechno však nabralo nový směr, když se v roce 2014 objevil příběh Jeff the Killer a vstoupil do mého života. Byl jsem jim doslova okouzlen. Byli jsme si tolik podobní. Měli jsme to tolik společného. Takže se stal mým únikem od reality. Později jsem si řekl, že chci být také tak slavný. A tak jsem se rozhodl, že napíšu svůj vlastní příběh a stanu se také slavný. Postupem času jsem se zlepšoval v tom, co dělám, až se rodiče začali dělat starosti. Nevěděli o tom, že píšu kruté horory. Viděli, jak se měním. Báli se o mě. Dnes už mi to tak nepřipadá. Fascinován tím, co dělám, hledal jsem po internetu stále víc a víc. Našel jsem spoustu videí, kde lidé skutečně umírali. U toho jsem se všiml, kde byly mé hranice. Postupem času jsem se zvykl na ten pohled. Zvrtlo se to až v ten říjnový večer. Ten, který mi změnil život. Šel jsem po ulici směrem domů. Byla už tma a začalo být chladno. Když z uličky vyběhla toulová kočka. Byla pěkná, strakatá. V tu chvíli, co jsem se na ní díval, jsem dostal chuť vytáhnout nůž a potříznout jí krk. Mnozí mi tvrdili, že jsem měl zkrat. Já však tvrdím, že to bylo při mém plném vědomí, když jsem tu kočku chytil a uřízl jí celou hlavu. Chvíli jsem tam jen tak stál a sledoval jí. Pořád jsem si prohlížel její krk a sledoval tu spoustu krve. Pak jsem začal přemýšlet nad tím, proč jsem vlastně zabil tu kočku. Jak bych to jen popsal? Prostě to najednou přišlo. Hned na to jsem vymýšlel, jak zakrýt tu krev. Proto jsem všechny šmouhy zakryl hlínou
a mámě jsem řekl, že jsem zakopla spadla do bláta. Na naléhání školního poradce a rodičů jsem se našel psychiatra a nějakou dobu k němu chodil. Naivní a důvěřivý. Řekl jsem mu o oné tajné události s kočkou. Neřekl jsem mu však, že jsem jí ve skutečnosti zabil. Když jsem skončil, zeptal se mě, jestli cítím, že mám sám nad sebou kontrolu. Odpověděl jsem ano. Myslím, že měl podezření, že mu neříkám pravdu. Nebo nic nevěděl. Na tom už stejně nezáží. Poté mi předepsal nějaká antipsychotika. Nikdy jsem je nebral. Pokud je to má přirozenost, nechci to potlačovat. Pak si pamatuji, že pár týdnů po prvním sezení jsem to už dělal pravidelně. Začal jsem chytat zatoulaná zvířata na ulici a odebírat jim krev, abych měl barvu na malování. Problém byl akorát s tím, že rychle tuhla. Když na to přišla máma, měla mě za blázna. V 16 jsem šel do pasťáku. Bylo to tam celkem fajn. Zahrada se stromy se mi líbila asi nejvíc. Měli jsme tam televizi, čas na telefon, dokonce místo pro kuřáky. Až na ten přístup, který ke mně měli. Tak moc jsem se zvykl předstírat přívětivost, že jsem se tak choval i k opatrovníkům. Časem mi to dělalo víc a víc problémů. Neměl jsem tam respekt. Spíš si mě tam dobírali. No což, je to už za mnou. Odsud mě po nějaké době propustili. Ztratil jsem tam pojem o čase. Takže nevím, jestli to byly měsíce nebo roky. Pak jsem se zase vrátil do školy a dokončil ji. Udělal jsem si výuční list, pak ještě nástavbu a po škole jsem začal vydělávat jako zámečník. A proto jsem se vydal za svým štěstím do Prahy. Brno není zas tak malé město, ale Praha byla přece jen větší. Chvíli to celkem šlo. Měl jsem malý dům, auto a dokonce jsem si našel přítelkyni. Začleňování do společnosti probíhalo podle plánu a šlo mi to docela dobře. Pak jsem se začal realizovat. Bylo to 30. října 2019. V ten večer jsem poprvé zabil člověka. Nechtěl jsem, aby to bylo nápadné, a tak jsem se vybral malou rybu. Jednoho bezdomovce v opuštěném domě, někde na Praze 5. Začínala zima, takže nebylo těžké ho přesvědčit, aby šel se mnou. Odvedl jsem ho opodál, když jsem mu udeřil dvakrát do hlavy, čímž upadl do bezvědomí a svalil se na levý bok. Už jsem nebral krev, tak jako kdysi. To by bylo neopatrné a zvláštní. Přestože jsem už jednou zabil, stále jsem projevoval jistý sentiment vůči lidem. To mě donutilo zavřít oči, když jsem pozvedl nůž nad hlavou a chystal se bodnout. Nedokázal jsem to. Nemohl jsem ho zabít. Měl jsem pro lidi slabost. Pak jsem si ale všiml, že se hýbe. Spanikařil jsem. A tak jsem ho několikrát bodl do hrudi. Tělo sice reagovalo, ale to bylo všechno. Muž byl mrtvý. Dalším krokem bylo odstranění krve z nože. Vždycky něco zbyde, takže jsem ho pak doma posypal neodizérem. Pokud vás zajímá, proč jsem použil neodizér, skvěle odstraňuje krev a organické materiály. Ale to záleží na typu. Čas plynul jako voda. Slousy jsme oslavili Vánoce, pak výročí, narozeniny a já se posouval dál. Raději jsem si užíval jejich bolest, než to, že je zabiju. Ale kdybych je nechal žít, tak by mluvili. Proto jsem nikdy nikoho nenechal žít. Pamatuju si jednu vraždu, která byla nechutná, ale i krásná zároveň. Ulovil jsem jednoho kluka. Podle dokladů se jmenoval Adam Černý. Bylo mu 17. Odvezl jsem si ho k sobě domů, kde jsem si ho přivázal k trubkám, které vedly po místnosti.
Na břicho jsem mu položil krysu, kterou jsem předem koupil, a na ní pak položil plechový kýbl. Ten jsem pevně připnul k jeho tělu, aby krysa nemohla utéct. Postupně Adam přišel k vědomí. Neposlouchal jsem jeho otázky a prosby. Soustředil jsem se na ohřívání kbelíku plamenem. Místo, kam jsem směřoval plamen, už svítil do oranžova a krysa už začala paracovat. Adam začal křičet. Nešlo slyšet, jak se krysa překousávala cestu přes měkkou tkáň. Jen Adamův křik. Spod kýblu už začala vytékat krev. Křik byl každou vteřinou intenzivnější. V pravém boku jsem spozoroval pohyb, jako když zaboříte prst do matrace, ale zevnitř. Pak se kůže protrhla a krysa vylezla ven. Dal jsem pod něj plachtu. Uklízení pak bylo jednodušší. Po chvíli křik slábl, až úplně utichl. Vstal jsem od těla a vydal se chytit tu krysu. Byla trochu vyděšená. Chytil jsem jí a zabil do kusu látky. Když jsem ji očistil od krve a podíval se do jejich malých očí, dostal jsem nápad. Budu ti říkat Charlie. Usmál jsem se na něj a začal se s ním mazlit. Charlie mě však kousl do tváře. Ucukl jsem a chytil se za tvář. Chápu, že je na mě naštvaný, i přesto to bolelo. Vrátil jsem ho do kleca a nechal ho, aby se umyl. Zalíbil jsem si ho. Troufám si říct, že jsem k němu měl bližší vztah než k rodičům. Tenkrát mi to přišlo zvláštní, ale dnes už mi to tak nepřipadá. Otce už jsem skoro ani neviděl. Matka se mi vzdalovala a já se vzdaloval čím dál víc od reality. Alespoň psychiatr tvrdil, že mám cílený odstup od reality. Postupem času jsem se měnil. Ve všem. Začal jsem mít ještě pestřejší chutě. Byl jsem víc pochmurnější. Uzavíral jsem se víc a víc do sebe. Přestal jsem se starat o Charlieho, až mě nakonec opustila i přítelkyně. Já jen dál zabíjel a užíval si jejich bolest. Jednou ráno, když jsem šel zkontrolovat Charlieho, jsem zjistil, že Charlie umřel. Byl jsem z toho zničený. Zavolal jsem do práce a řekl, že si potřebuji vzít den volna. Bylo mi smutno. Do očí se mi vrhly slzy, i když už jsem nevěřil, že jsem toho ještě schopen. Jen jsem tam jen tak klečel u jeho klece a zíral na jeho nehybné tělo. Zdálo se mi, jako by se nadechoval, ale byla to má představa. Dal jsem Charlieho do krabice a zakopal ho na zahradě. Dokonce jsem mu vyrobil i malý křížek s jeho jménem. Normálně alkohol nepiju, ale v ten den jsem udělal výjimku. Dnes se mi už ani nechce věřit, že jsem tenkrát brečel kvůli obyčejné kryse. Jen obyčejné zvíře. Ale i tak mě trochu ranila jeho ztráta. Po tomto jsem se přestal upínat na pomíjivé. Nač se vytváří vztah k něčemu, co stejně jednou ztratíme. A tak byla pro mě empatie až na druhém místě. Posunul jsem se i v mučení. Důležitou přísadou byl příběh o 44 dnech pekla. Musím říct, že jsem je v tomto ohledu obdivoval. U každé oběti jsem si dal záležet. Těla jsem pak stáhl z kůže a odstranil maso z kostí. Kosti jsem jednoduše rozrtěl na prášek a vysypal do popelnice. Ale nebudu jmenovat všechny případy. To by bylo nadlouho. Nicméně takhle to šlo určitou dobu. Než přišla má první a osudová chyba. Všechny, které jsem zabil, jsem si pečlivě zapsal. Jak datum, kdy zemřeli, tak i jméno a číslo občanky. Takže si pamatuju, kdy to bylo a celý ten den velice dobře.
Bylo to 10.10.2019. Pamatuju si, že předpověď počasí bylo zataženo, občas nepřehánky. Nakonec byla bouřka. Byl jsem v parku a hledal si novou oběť, když mou pozornost upoutala mladá bruneta. A vypadá celkem pěkně. Byla přitažlivá a atraktivní, to ano, ale mě nepřitahovala. Stačilo mi to, že byla hezká. Rozhodl jsem se, že to bude ona. Po asi 20 minutách sledování jsem konečně dostal příležitost. Byla sama. Okolí bylo prázdné. Tak jsem se za ní vydal. Všimla se mě, ale nebála se. Jak by vůbec mohla? Holka nic netuší. Udeřil jsem ji ze zádu do hlavy a skácal se k zemi. Spoutal jsem ji ruce a nohy a pak jsem ji vyhodil na rameno a odnesl ji do auta. Tam jsem ji později nasadil šátek přes oči a nasadil roubík. Doma jsem si ji položil na židli ve sklepě, hned vedle matrace. Sám jsem na ní čas od času spával. Prohledal jsem jí kapsy a vytáhl peněženku z doklady. Jmenovala se Kateřina Goliášová, 21 let. Když tam před mnou jen tak ležela, přemýšlel jsem, jestli jsem ji omylem nezabil. Zadíval jsem se na hrudník a sledoval, jak se pomalu zvedá a zase klesá. Najednou se probrala. Snažila se mluvit, ale bránil jí v tom roubík. Možná to bylo lepší, alespoň mě to ušetřilo poslouchání o škemrání, abych ji nechal žít. Neměl jsem ve zvyku mluvit s oběťmi, ale u Kateřiny jsem dělal výjimku. Je zcela v pořádku, že jsi zmatená. To všichni bývají. Postavil jsem se před ní a pak jsem si dřepl. Jsem přesvědčen, že asi víš, kdo jsem a kde právě jsi. Ale rád bych to slyšel přímo od tebe. Takže teď ti sundám roubík. Předem tě prosím, aby si nekřičela. Nikdo tě stejně neuslyší. Dořekl jsem to a stáhnul jí roubík z úst. Kde to jsem? Kdo jsi? Proč jsi mě unesl? A proč zrovna já? Když to dořekla, povzdechl jsem si. A začal kroužit po místnosti. Kde to jsi? Není to snad zřejmé. Jsi ve sklepě. Kdo jsem já? Své jméno ti neřeknu. A jelikož jsem tady byl při tvém probuzení a nezbavil tě pout, znamená to, že jsem asi tvůj únosce. Proč jsem tě unesl? Protože jsem to chtěl. A proč zrovna ty? Při této otázce jsem se zastavila a hledal důvod, proč právě jí. Pak jsem si vzpomněl proč. Prostě jen tak. Nemělo to žádný důvod. Byla prostě pěkná. Šokovaně se na mě podívala. Její výraz vyjadřoval šok, ale i hněv. Ale všechny tyto otázky nemají význam. Jediná důležitá otázka je jen jedna. Co mi chcete udělat? Správně, nejsi až tak hloupá. Poplácal jsem jí na rameni a pak jí zase nasadil roubík. Přistoupil jsem ke stolu, kde jsem si předtím vybalil své nože a ostatní nářadí. Nevěděl jsem, čím vůbec začnu. Jestli menším polechtáním nebo rovnou začnu oddělovat jednotlivé části. Nebo nejdřív dušení? Nemohl jsem se rozhodnout. Začal jsem přemýšlet, co bych jí mohl provést. Aha, nakonec mi to napadlo, že by mohla mít problém s nahotou. A tak jsem jí strhl všechno oblečení. Bránila se, nadávala. Snažila se tomu zabránit, ale se spoutanýma rukama toho stejně moc nezmohla. Seděla tam přede mnou úplně obnažená, plná studu a hněvu. Překvapila mě tím, že vůbec nebrečela. Jiné holky by se ošívaly, snažily by se udělat cokoliv, aby se mohly jen zakrýt. Byla tvrdší než ostatní. Já například měl nahotu rád. Chodil jsem dokonce nahý spát. Nicméně, když jsem se otočil, aby si vybral něco ze stolku, Kateřina mě srazila k zemi a roztehla mi zabodla nůž.
Začal jsem křičet a ona mi položila nůž na krk. Tohle mě v tu chvíli nepřekvapilo. Překvapilo mě, že jsem zjistil, že ta holka, kterou jsem unesl, chodila v Praze na Trivis. Následně poté jsem byl zatčen a šel jsem do vazby. Krátce na to soud nařídil psychologické vyšetření. Při němž mi diagnostikovali Munchausen syndrom. Na základě toho mě soudili jako způsobilého a odsoudili na doživotí. No, skončil jsem tady. Ve věznici s maximální ostrahou, s omezenými možnostmi a vyhlídkami na jednotvárný život. To vše pod jménem Mírov. Ale má to i své klady. Je tu spoustu lidí, jako jsem já. Čímže se nemusím bát, že bych nebyl mezi svými. Určitě si tu najdu i nějaké přátelé. Takže takhle končí můj normální život a začíná nový. Takže, když už je mé vyprávění u konce, budu se s vámi muset rozloučit. S Bohem. A děkuji, že jste poslouchali. Autor této creepypasty je Majka. Děkuji ti, Majku, za veškeré tvoje creepypasty. Jsi jeden z těch, co mi pomáhají v mé YouTube kariéře. Doufám, že brzy přijde zase nějaká nová creepypasta, kterou zase s radostí přečtu. A do té doby, zatím, čus.